Ahojky všichni, já jsem Lenka a vítám vás u nového videa. Vypadám tak, jak vypadám, protože jsem se před chvilkou zbudila a šla jsem hnedka natáčet. Každopádně je ráno, nebudu vám říkat v tomto videu hodiny, protože vím, že bych se v tom 100% v půlce videa ztratila, protože dneska budu natáčet celý den. Každopádně je ráno a já jsem si řekla včera večer, že dneska udělám takovou výzvu sama pro sebe, a to tu, že dnes nebudu jíst ani pít nic jiného než prostě zelené jídlo a pití. Ano, prostě zelená jede. Chtěla jsem si vyzkoušet prostě jet tak jako monotónně jeden celý den, protože jsem to už viděla u zahraničních youtuberů a říkala jsem si, že je to docela zajímavý nápad, protože já jsem většinou ten typ člověka, který jede takový ten asijský styl, kdy prostě potřebuji mít hodně barev a umami chutí prostě na jednom talíři, nebo spíš v jedné misce, protože většinou jím z misek, což asi dneska uvidíte. Každopádně říkala jsem si, že bych to chtěla zkusit, protože prostě pro mě jíst tak jako monotónní jídlo je docela oříšek. Protože jako fakt jsem ten typ člověka, co tam potřebuje mít červenou, žlutou, zelenou, prostě hrozně moc barev a dneska prostě pojedeme jenom v zelené. Řekla jsem si, že půjdu ráno do obchodu nakoupit, protože zelených věcí je samozřejmě spousta, ale abych to měla takové trošičku těžší, tak prostě budu fungovat jenom z toho, co jsem našla doma. Takže nemám doma ani brokolici, ani hrozny, ani zelená jablka, ani nic podobného a budu prostě muset kouzlit z toho, co doma mám. Takže vzhledem k tomu, že já nejsem takový ten typ člověka, který by prostě měl třeba, já nevím, sladkou snídani, pak by měl jako velký oběd, pak by měl třeba jako 2-3 svačinky a večeři. Já většinou jím třeba 3x, 4x denně, tak jsem si řekla, že já jako polívkový milovník si k snídani udělám polívku. A bude to mega jednoduchá, extrémně rychlá polévka a to prosím hrášková. Mám tady konzervovaný hrášek a neexistuje nic jednoduššího než hrášková polévka. Vzhledem k tomu, že je prostě ráno, já jsem nesnídala a prostě nechci strávit 3 hodiny v kuchyni, abych si nachystala snídani, tak si prostě dáme hráškovou polévku, protože ta je prostě do půl hoďky maximálně hotová, ani ne, to trvá fakt chvilku. No a říkala jsem si, že to udělám tak, že kdyby nebudu do těch jídel dávat nic jiného, než prostě zelené potraviny, suroviny, ale i kdyby koření teda jako budu normálně používat prostě pepř, sůl, jako normální koření, co bych používala normálně, tam se jako na zelené nějak jako vyhrazovat nebudu, protože bych musela používat asi jenom bylinky a jako to by asi mělo zvláštní chuť. A možná budu přidávat i jakože navrch na posypání toho jídla nějaké jakože věci, co bych normálně použila, aby to mělo nějakou jako chuť takovou jako normálnější a nejenom takovou tu jako chápeme se. Takže říkala jsem si, že teda k snídani udělám hráškovou polévku. K obědu jsem tady potom našla, že tady mám tyhle ty hráškové těstoviny. Takže bych udělala tyhle ty těstoviny. Já miluju hrách, takže je mi to jedno. Ale jako nevím, z čeho udělat omáčku k nim, protože jsem tady našla akorát kedlubnu, našla jsem tady por a našla jsem tady zbytek pekingského zelí. Takže asi budu dneska tak jako dost zajímavě improvizovat a zkoušet naprosto nový chutě, který bych v životě předtím neskusila, ale o tom to je. No a pak jsem teda tady našla ještě nějakou hrušku, kiwi, to bude teda asi k svačíně. A včera jsem si tady ze zahrady donesla sáček plný zelených věcí. Jsou tady pampeliškové listy, jsou tady listy jahodníku a ústružníku na čaj a pro takyž. Pak mezi tím tady jsou někde kuličky
růžičkové kapusty a ještě mezi tím takhle mám nasypaný čerstvý ptačinec, který jsem včera nazbírala, takže prostě budeme improvizovat a uvidíme, co z toho vznikne. Já doufám, že se vám tohleto video bude líbit, budete se mnou celý den od rána až do večera konzumovat zelené potraviny a uvidíte, co z toho vykouzlím, protože já sama to ještě nevím. Každopádně, ještě než začnu, než bych nějak extra podporovala jakože nějaké jako plechovkové balené jídla, to ne, ale pokud je sezóna, tak si normálně hráškovou polévku dělám z hrachu, jakože čerstvého hrachu, a nebo používám mražený, ale prostě teď tady mám doma tady tenhle ten. A upřímně nikdy jsem jako polévku z plechovkového hrášku nedělala, takže se obávám, že to bude chutnat trošičku jinak než z toho mraženého a z toho čerstvého. Takže prostě použijeme víc koření k tomu, aby jsme to přikořenili, a když tak k tomu použijeme i nějaké bylinky. No, asi nám nezbývá nic jiného, než se pustit do tvoření, protože já už mám fakt jako docela hlad. Tak jo, pojďme na to. Já doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, tak doufám, že mě podpoříte v mé tvorbě a zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj a my jdeme na video. Tak jo, v životě jsem nedělala polívku z konzervovaného hrachu, ale nechce se mi to slívat, tak to tam prostě nalijeme celý a uvidíme. Normálně do hráškové polívky přidáváme ještě česnek, ale vzhledem k tomu, že česnek je bílej, tak tam přidáme trošku medvědího česneku. Přidejme tam ještě trošku víc vody, jak to je tak hustý. Polévka půjde rovnou na sporák i s přípravou na oběd. Já teda většinou stávám pozdě, takže mám spíš jako takový brunch, jako větší snídaní, menší oběd. A oběd mám až třeba někdy kolem 3., 4. odpoledne. Takže to budu mít spíš jako takový oběd do večeři zároveň. Ale přípravu si udělám už teď. A to si vezmu kedlubnu, olupu si kedlubnu, nakrájím si na menší kousky, dám ji do hrnce, stejně tak i zelí a dám tam kousek i póru. A přidám do toho ještě růžičkovou kapustu a ptačinec.
Ale ružičkou kapustu jenom krátce povařím a ptačinec nebudu vařit vůbec, ale tuto směs potom dám vychladlou do mixéru a udělám z toho teda omáčku na svoje těstoviny. Takže teď si půjdu nakrájet tady tyhle ty věci, abych je chvilku povařila a potom to půjde všechno do mixéru na omáčku. Takže jdem to nakrájet, dát do hrnce a dát to společně s polévkou na plotnu, ať se to vaří. Polévku jenom krátce povařím, aby byla trošičku teplá, jenom ohřátá, protože já nejsem moc milovník studených polévek, zvlášť teďka v zimě. Takže jenom krátce, aby se to jenom ohřálo a šup s tím na talíř. Tak jo, tady je moje směs kedluben, zelí a por. Jdem to podlít vodou a dát na chvilku vařit. Uvidíme se u oběda. Nebo spíš u branče. Tak jo, takhle prosím, jak vypadá můj snídaňo, oběd, můj brunch. Je to teda hrášková polévka, dala jsem do toho pepř, dala jsem do toho medvědí česnek místo obyčejného česneku a přidala jsem tam ještě kapku tmavé zlaté sojové omáčky houbové. Takže ta barva je trošičku tmavší, než byla, ale pořád je to zelená. Nahoru jsem dala kytičku ptačince a já to jdu teď vyzkoušet. Jinak, když si normálně dělám hráškovou polévku, tak nahoru ještě nasypu lahůdkové droždí. Mám tady ve skleničce lahůdkové droždí. A ještě nahoru přidávám tyhle klíčené lupínky z červené čočky od Semixu. Je to s tím strašně dobrý, takže pokud hledáte nějaký hodně jednoduchý, rychlý recept, když se vám nechce vařit, tak rozhodně je to tady tahleta hrášková polévka. Říkám, normálně to dělám z čerstvého hrášku, který povařím a pak ho teda rozmixuju, anebo z mraženého hrášku, ale i tady tahleta plechovková verze je asi jako super dobrá. Myslela jsem si, že s tím nálevem to bude chutnat divně, ale popravdě je to dobré, chutná mi to a já se jdu teďka momentálně najíst. Každopádně tahle ta celá miska je vlastně jedna plechovka, snažila jsem se tam vylít úplně všechno, protože jsem nechtěla jako nechávat nějaké zbytky. A jako vím, že je toho hodně, protože tuhletou misku si většinou plním tak jako do půlky toho polévkou a ne jako úplně povrch. Takže pokud tohleto sním celé, tak mi to bude trvat tak hodinu to sníst a budu najezená tak jako na 4 hodiny dopředu. Každopádně já se jdu tedy najíst. Dobrou chuť. Je to fakt dobrý. Ještě by se k tomu hodil tak jako opražený toast, ale prostě jedeme v zelené. Tak jo. Tadyhle mám svoji uvařenou směs a jdeme to dát do mixéru. Tadyhle do mixéru.
Tak jo, je dost pozdě odpoledne, čas na svačinu alias oběd. Já si většinou dělám smufíčko zelený, protože používám chlorelu, každý den lžičku chlorely. Každopádně dneska jsem použila jenom zelený ingredience a já normálně dělám smufíčka jenom z ovoce. Tentokrát jsem jako použila ingredience, které bych dohromady asi v životě nedala, takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Normálně používám třeba klidně zelí do ovoce nebo používám pak choi, ale v životě jsem nedala dohromady takovouhle kombinaci jako dneska, takže jsem fakt zvědavá, jak to bude chutnat. A zároveň jsem si vlastně i uvařila večeři. Nic víc už dneska jíst nebudu, akorát si na večer ještě budu vařit čaj. Každopádně dám si teď tohle a na to potom později asi tady tohleto, protože teď jako nějak extra hlad nemám a tady tohleto mi vždycky zažene jako hlad až do večera, kdy si dám potom tady tohleto. Já totiž jako chodím spát dost pozdě a stávám potom pozdě, proto to mám takový trošku jako víc posunutý. Já mám spíš brunch než snídaní nebo oběd, pak mám tady tohle vždycky jako tak nějak k obědu alias k večeři, pro někoho většinou kolem 4., 5. hodiny a večeři mívám kolem 8., 9. večer. No ale jdem to vyzkoušet. Je to hodně zvláštní chuť. V té omáčce jde prostě cítit hodně ten kedluben, ale jakože fakt hodně, protože je takový dost sladký. A má to dozvuk jakoby prostě příchuť řekvičky, protože ptačinec přece jenom čerstvý chutná jako řekvička, kdybych to k něčemu měla přiblížit. Ne jako tráva, ale jako řekvička. Takže to chutná prostě jako řekvičková omáčka. Hodně zvláštní příchuť. Necháme si to na potom. Jdu vyzkoušet smufíčko, protože se toho docela bojím. Je v tom teda naprostý zbytek pekinského zelí, které bylo mega sladké. Kiwi, které naopak bylo strašně kyselé. Hruška, pár růžičkové kapusty a ptačinec. Plus teda lžička chlorely. No, takže jsem zvědavá na to kombo. Pojďme na to. To jo, tak to jsem vůbec nečekala. Jako hodně v tom křupou semínka toho kiwi. Prostě ty černé tečky. A hodně tam jde cítit to kiwi, protože bylo fakt extrémně kyselý a jinak tam nejde cítit vůbec nic. Fakt cítím jenom kiwi. Jakože na to, jak dost divně to smrdí, tak je to dobrý. Tak jo, já se jdu najíst a uvidíme se u mýho večerního rituálu zeleného čaje.
Tak jo, je tady večer, takže čas na můj večerní čaj. Mám tady svůj hrníček, dneska si nedělám, nebo spíš poslední dobou si nedělám konvičky. Nějak to nezvládám, nestíhám. Každopádně asi o mě už víte, že mám nejradši sypané čaje, ale když prostě nestíhám, tak si dělám sáčkový čaj, i když teda ho preferuju spíš sypané. Má to výraznější aroma, je to kompostovatelné, prostě celkově mnohem lepší. Ale mám tady jednu značku sypaných čajů, teda jednu značku čajů, které dělají čajové sáčky takové, které mi vyhovují. Je to teda sice extrémně drahá značka, ale je to tady ten čaj. Je to Cha Gunpowder Green Tea with Mint, protože miluju zelené čaje. Nejradši teda mám zelené čaje, které jsou jako bez příchutě, které jsou prostě pravé zelené čaje. Nejradši mám teda japonskou senchu, vietnamské hen gonso a nebo teda Čínu gunpowder. Každopádně i ochucené čaje jsou super, mám ráda čínský jasmínový čaj. Tadyhle ten čínský gunpowder s mátou je taky úžasný. Stejně tak mám ráda i jako bylinné čaje, takže mátový sám o sobě nebo v kombinaci, kdy je to letuarek. Každopádně ten čaj je asi jediný sáčkový čaj, který vám opravdu doporučím, pokud se teda nebojíte si za něj připlatit. Ve slevě ho pořídíte kolem 200 korun, normálně stojí kolem 280. Kupovala jsem ho v Globusu a na e-shopu stojí ještě víc. Zajímavost. Každopádně tahle ta krabička obsahuje, tuším, tady to bude někde napsáno, tady, obsahuje 15 sáčků. A i když čajové sáčky by se neměly vyvářet dvakrát, tak klidně můžete 2 až 3 nálevy tady z tohoto sáčku udělat. Bude to pořád dobrý čaj. Je to teda ten zelený čaj gunpowder, což je čínský čaj. Obsahuje listy máty kadeřavé a ne peprné, bacha na to. Takže i když ho piju teď na večer, tak to vůbec nevadí, protože máta kadeřová nemá v sobě tolik mentolu jako máta peprná, takže mi to na spaní nebude nijak vadit. Pak to teda ještě obsahuje přírodní mátové aroma a květ chrpy a zalévá se 80 stupňovou vodou. Já mám konvici, na které se nastavuje teplota, takže já si v ní prostě převařím vodu, nechám to chvíli vychladnout s otevřeným víčkem a pak to jak kdyby dovařím znova, jak kdyby ohřeju na 80 a nechám si tam držet teplotu. Prostě když si kupujete konvici, tak už bych kupovala jedině tady s tímhletím výběrem teploty, to je strašně super věc. No a když to teda otevřu krabičku, tak jsou tam takhle jednotlivě balené čajové sáčky. Extrémně ten čaj voní tou mátou. A čajový sáček vypadá takto, jsou to ručně šité čajové sáčky, proto jsou tak drahé, ale líbí se mi na nich to, že když se podíváte, i když je sáček už jako namočený a jsou v tom ty lístky rozvinuté, tak vidíte, kolik tam mají ty lístky místa na to se rozvinout. Takže se rozvine to aroma mnohem víc, než když máte takové ty papírové, když jako tam prostě není místo. Když už si kupujete, tak bych doporučovala trojúhelníkové, kde je přece jenom víc místa, ale pokud jsou nějak víc narvané, tak se prostě stejně nerozvinou. Tady je místo na to, aby se rozvinuly a tahle ta značka podporuje šetrnost k přírodě a tak dále. Takže já tady tuhletu značku opravdu podporuji. Takže pokud scháníte nějaké opravdu kvalitní sáčkové čaje, protože se vám nechce piplat se sypanými, tak koukněte na tady tyhle ty čaje. Třeba se vám to taky zalíbí. No já si jdu vychutnat svůj večerní čaj a jdu ještě pracovat chvilku na počítači, protože přeci jen mám spoustu práce.
Já doufám, že se vám toto video líbilo, snažila jsem se opravdu celý den jíst jenom zelené věci a byly to pro mě strašně zvláštní chutě někdy, protože jsem prostě nečekala, že bych někdy takové kombinace dala dohromady. Každopádně něco jsem z toho vytvořila, já doufám, že se vám video líbilo a zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj.